dílu Křinkástu, dneska s Aničkou a Estou a panem učitelem Bačkem. Dobrý den. Na dnešní hlášku týdne jsme si připravili od pana ředitele. Všechno jsem to řekl dobře, jen jsem to neřekl správně. Díky, bude znělka. První otázka. Jak dlouho tady učíte a jestli je Křinka vaší první školou? Učím na této škole již čtvrtým rokem, respektive začínám v lednu čtvrtý rok. A ano, Gymnázium na Křenové je mojí první školou, nepočítám-li ty, na kterých jsem byl na praxi. A přemýšlel jste v nějaké další škole, na kterou jste šel? Já jsem si schválně už při volbě praxí volil jiné školy, než na kterých jsem sám studoval, abych získal nějaký rozhled, respektive porovnání k tomu, co jsem sám během svých školních let absolvoval. A proto jsem mimo jiné volil i nějaké brněnské gymnázium a šel jsem tou cestou, že jsem si prostě zkusil napsat a právě Gympl na Křenové byl tím prvním, který se ozval. Chtěl jste se vždycky stát učitelem? Ne tak docela, samozřejmě chlapecké sny začínají u popelářů, případně u nějakých superhrdinů, kosmonautů a dalších podobných profesí. Povolání stát, no touha potom stát se učitelem se pravděpodobně objevila někdy v průběhu základoškolského vzdělávání. Přičemž ale, když jsem si vybíral vysoké školy, tak jsem nejprve si svoji první přihlášku podával na práva a potom tedy druhou možností bylo studium na učitelství. Je nějaká věc, kterou vám někdy nějaký student řekl, která vás nějak zarazila nebo byla nějak zvláštní? Záleží podle toho, co máte přesně na mysli tím slovem zvláštní. Dnes a denně se samozřejmě setkáváme s odpověďmi, které jsou poměrně zarážející. Každopádně vždycky to, co mě nejvíce mrzí, tak jsou situace, kdy chci, aby studenti udělali nějaký elementární, pro mě elementární krok, který mi přijde naprosto jednoduchý a oni buď nechtějí, anebo to nechápou, co přesně po nich chci. Takže to budou asi věci, které mě vždycky nejvíce trápí a přemýšlím, jestli to blbě vysvětluji, nebo naopak je chyba na druhé straně. To znamená. Jak byste se popsal jako studenta na střední škole? Jsem patřil k těm studentům, které většina třídního kolektivu nemá tak úplně ráda, nebo respektive nebyl jsem úplně tedy tím, koho bychom nazvali šprtem, na druhou stranu jsem nebyl ani tím, který vymýšlel různé legrásky, případně měl problémy se školním řádem. Každopádně ale myslím si, že jsem byl v kolektivu celkem oblíbený a patřil jsem k té části lidí, která neskazí srandu, ale zároveň nemusí být úplně přímo při každém špatném maléru, který se děje. Takže spíš jsem patřil mezi tu skupinu jakési té střední části třídy. Na druhou stranu, co se týká jakýchkoliv akcí, tak si myslím, že jsem žádnou akci neskazil nebo žádnou legraci jsem zničil tak, aby z toho měla třída nějakou újmu. A měl jste nějaký problém ve škole? Co to je problém? Třeba něco, co jste musel řešit s nějakým učitelem, co jste něco provedl? Tak kdysi na základní škole ve třetí třídě to podle mě bylo, tak jsme se se spolužákem přetahovali tehdy ještě o ukazovátko, což už vy asi nevíte ani co je, a podařilo se nám ho zlomit, takže to byl asi problém, který se musel řešit i mimo školu, protože jsme museli udělat ukazovátko nové. Naštěstí dědeček toho spolužáka byl truhlář, takže udělal nové, krásné, ještě lepší, než to původní bylo. No a potom jsem spíš byl takový ten, co přihlížel, to znamená, trápili jsme paní uklízečky tím, že když vysávali ve vedlejší třídě a měli zapojený vysavač přímo v té naší, tak samozřejmě spolužáci neustále vytahovali jeho zásuvky, což paní uklízečka potom nelibě nesla. Byli jsme i ale trošku tvrdší v tom, že jsme házeli sníh ven ze školy z parapetu a trefili jsme jednu maminku, která si přišla potom stěžovat dokonce, takže
něco by se našlo. A nejlepší byly asi pozemky, protože tam jsme chodili tedy samozřejmě pěstovat na, nebo pěstovat, starat se o pěstovanou zeleninu a ovoce, a paní učitelka vždycky zašla za roh, takže to byl signál k tomu, abychom po sobě házeli trsy hlíny, případně sklízeli úrodu dříve, než nám k tomu byl dán pokyn. Takže zábava byla. Bez pochyby. Máte raději češtinu nebo dějepis? Kdybych si měl vybrat, tak raději mám dějepis. Nejenže se v něm cítím asi jistější, ale zároveň také nepřestávají mě fascinovat různé události, které vytváří tu pomyslnou síť vztahů, kdy každý bod ovlivňuje tři další a naopak. Takže v tomhle ohledu mám raději dějepis, a vlastně i když bych se měl vrátit k tomu snění o tom, jestli budu učitel, tak bez pochyby dějepis byl tou jasnou volbou při volbě předmětu, který bych učil. A potom jsem vybíral předmět, který by mě k tomu nějakým způsobem pasoval, a čeština se velmi nabízela, takže raději mám dějepis. Takže to takhle platilo i ve škole, že jste radši... Je to tak, i ve škole jsem měl raději dějepis, respektive v dějepise jsem byl na tom nejlépe i v rámci třídy. A táhlo se to zase se mnou takhle už od základní školy, přičemž jsem absolvoval všechny různé školní a okresní kola dějepisné olympiády, a to mimo jiné mě právě posouvalo při znalostech tohoto předmětu dál. Uh-huh. A jaké dějepisné období máte nejraději? Kdybych si měl úplně nejraději vybrat, tak spousta kolegů, a nejen kolegů, ale většina i studentů, miluje dějiny 20. století, tak to mi přijde tak ohrané, že naopak směřuji spíše více do minulosti. A úplně nejraději mám období raného novověku, což je tedy vymezeno zhruba mezi 16. a 18. stoletím. A ohledně češtiny, jaká je vaše úplně nejvíc nejoblíbenější kniha? Nejoblíbenější kniha? Kdybych si měl vybírat z autorů těch, které i vy sami musíte číst, to znamená patří do toho pomyslného kánonu školní literatury, tak bych asi nejraději sáhl po dílech klasiků jako Karla Jarobíra Erbena, případně Karla Čapka. Z těch moderních autorů bych asi směřoval k Umbertu Ekovi. No a z autorů, které mám rád a nepatří mezi tedy povinnou četbu, tak to jsou díla Christopha Johna Sansoma a jeho historické detektivky z tudorovské Anglie. Takže byste se tak vyžíval i v té povinné četbě, že vás to bavilo? Tak vyžíval v povinné četbě. Část knih je samozřejmě to opravdu nutnou povinností, která mě nebaví, ale prostě musím ji přečíst kvůli tomu, abych věděl a získal třeba i jiný pohled na literaturu, který mi není blízký, ale samozřejmě člověk se nechává obohacovat. Ale ano, většina knih, která je v povinné četbě, mě nějakým způsobem oslovuje. A byla nějaká, s kterou jsi měl výrazný problém? Ano, výrazný problém do dnešní doby mám s žartem Milana Kundery a vůbec s Kunderovou tvorbou. Dále, máte radši spíše fikci nebo spíš odbornou literaturu, co je pro vás lepší? Záleží podle toho, jak ta fikce je konstruována. Obecně nemám rád cokoliv, co se týká science fiction nebo fantasy světů, vyjma tedy Harryho Pottera. Mám raději spíše příběhy z těch v úzovkách reálných fikčních světů, dále se to tak říci. A mám raději věci, které si můžu vztáhnout k tomu, co sám prožívám, nebo respektive k tomu, co mě baví studovat a v čem mě baví se potápět nebo utápět, takže v tomto ohledu mám raději spíše ten reálný svět a jeho zákonitosti, než často velké pohádky, které mi potom nepřijdou použitelné pro běžný život. Dobře. Taky jsme se ještě dozvěděli, že rád cestujete, tak jaký je nejvíc nejzajímavější místo, kde jste byl? Nejvíce nejzajímavější místo. Já jsem totiž moc daleko nikde nebyl. Každopádně, když už cestuji, tak rád cestuji po naší vlasti. Přece jenom říká se, že je potřeba, než se vycestuje, poznat také všechny krásy, které jsou kolem nás a že jich je hodně. Takže rád cestuji po naší republice, ale z těch zahraničních destinací jsem teď posledně navštívil Itálii a konkrétně Řím, případně Toskánsko, a zde jsem tedy byl velmi nadšen.
A teda v Česku vás asi, jsme se dozvěděli, že vás baví nejvíc hrady, tak co byste řekl, že je na tom nejzajímavější? Nejen hrady, ale více mě tady baví zámky, protože tam je toho většinou více k vidění, kromě čtyř zdí a prázdného interiéru, případně nějaké zbořené věže. Mám rád zámky právě, které už jsou vystaveny v renesanci, případně v baroku. A právě, jak jsem mluvil o raném novověku, tak baroko je podle mě tím nejhezčím uměleckým slohem, který má člověku co nabídnout, a rád se kochám barokními stavbami, ale nejen jimi, ale samozřejmě i v rozsáhlými exteriéry, které baroko tvořilo, a to mi přijde na tom geniální. Máte nějaký oblíbený zámek, ve který jste třeba byl blízká? Oblíbený zámek. Asi úplně nějaký konkrétní nemám, ale rád se vždycky vracím na Jihmoravě do Ledinsko-Valtického areálu. Vracím se také rád do pražských památek, rád bloumám i po Brně. Případně letos jsem navštívil zase areál na Kuksu, který bych také doporučil k návštěvě. Ještě jsme se dozvěděli dál, že jste byl scout, a nebo jste scout, tak co vás na tom baví tak nejvíc? Tak scoutem je člověk celý život, pokud tedy bych to měl uvést na pravou míru. Každopádně opravdu od útlého věku jsem členem scoutského oddílu v Blansku. No, baví mě na tom to, co scouty baví, to znamená pobyt v přírodě, baví mě na tom možnost se vlastně vzdělávat a růst nejen ve vztahu mezi člověkem a přírodou, ale vlastně i v mezi lidských vztazích nenásilně hravou formou, a to za jakéhokoliv věku. To znamená, opravdu užívám si každý tábor, na které pořád jezdím, a užívám si právě to, co jsem si užíval jako malý kluk. To znamená tajemno, možnost posouvat někam svoje zkušenosti, svoje hranice, a vlastně získávat tím nějaký nenásilný a nový pohled na svět kolem nás. A máte, nebo měl jsi nějakou přezdívku? Ano, moje přezdívka, která vychází i ze školního prostředí, je jméno, vlastní jméno, to jméno zní Marcel. A jeho příběh ani nevím, jak vznikl, každopádně vím, že to bylo v období nějaké 8. 7. třídy na základní škole, kdy byla strašná moda dávat si všichni přezdívky. A musím říci, že moje přezdívka dopadla ještě z těch lepších variant, takže já jsem se spokojil s tímto jménem a dále jsem o jeho změnu neusiloval, protože by mohlo být i hůř. Dobře. A máte nějakou historku? Asi třeba nejlepší zážitek? Odkud teď? Třeba z těch táborů, z Kolský. Vlastně každý skautský tábor je tak nějakým svým způsobem zážitek. Asi ten největší, který jsem měl nebo měl možnost zažít, tak bohužel není úplně tedy pozitivní. Bylo to asi v roce 2008, tuším, jsme byli na skautském táboře a zrovna to bylo období velkých povodní, které vypukly v rámci intenzivních dešťů, kdy doopravdy náš tábor byl celý pod vodou, to znamená, my jsme se museli v noci evakuovat přes rozvoděný potok, který ještě ten den tekl téměř na úroveň kotníků, a doopravdy večer z něho byla obrovská řeka, kde my jsme museli jak v nějakých akčních dobrodružních filmech přes jenom tenké lano, které bylo nataženo přes ten rozvoděný potok, se dostat do bezpečí, kdy nás starosta místní obce evakuoval do tamnějšího mlýna. A doopravdy bylo to celkem tvrdé, a i když skauti jsou doopravdy v tomto směru zběhlí a nebojí se takovýchhle výkyvů počasí, tak to byla doopravdy zkouška, která byla velmi tvrdá a ve které jsme ale obstáli, protože hasiči neměli možnost k nám přicestovat, takže jsme si doopravdy museli pomoci sami a povedlo se nám to, a navíc jsme ten tábor vlastně dokončili. To se stalo zhruba v první části, a přestože doopravdy všechny stany byly vytopeny a všechna oblečení jsme museli potom sušit dlouhé dny, tak se podařilo ten tábor dokončit. Takovou vtipnou historkou bylo, že jsem tam, no, většina z nás musela potom chodit v dámském oblečení, protože to jediné bylo suché a čisté. Takže ani tohle vás všechno neodradilo od skautu? Ne, to právě možná naopak posílilo. Dobře, tak to byla naše poslední otázka. My vám moc děkujeme, že jste se na nás našel chvilku, a přijal naše pozvání. Já děkuji za pozvání.
Na závěr ještě dodáme, že Křenkast dojíždí na Instagram, na kterém najdete veškeré další info a také odkazy na dotazníky a budeme rádi, když nám napíšete, jaké byste další chtěli hosty, vaše oblíbené hlášky nebo otázky, které byste chtěli slyšet odpovědi a prostě cokoliv všeobecně, co vás napadne, neváhejte napsat. To by od nás bylo pro dnešek vše a mějte se hezky. Pokud se vám dnešní podcast líbil, můžete zvážit jeho odebírání, popřípadě kliknout na funkci zvonečku, aby vám již žádné video nemohlo ujít. Zda vás zajímá Křenkast ještě více, sledujte nás i na Instagramu, nebo si tento a další jiné podcasty s našimi učiteli můžete poslechnout i na Spotify. Děkujeme převelice za vaši pozornost a doufáme, že jsme vás zaujali natolik, že si pustíte i další díly našeho Křenkastu. S přáním krásného dne, naschledanou.